Krásný den, milí přátelé. Zdravím vás při pondělku a dneska už je 22. března, takže už máme jaro v plném proudu, i když to venku nevypadá, a věřte tomu, že tento týden už se to změní. Takže já mám pro vás opět výhled na tento týden a vytáhnu vám jednu kartičku, která by mohla nám tento týden nějakým způsobem přiblížit, co bude naším tématem na tento týden. Takže ptáme se. Tak a máme tady sebeovládání. No, není to úplně příznivá energie, nicméně, když budete vědět, co to znamená, budete vědět, jak se k tomu postavit, tak to bude možná pro vás jednodušší. Takže vypovídá to o tom, že jsou energie zablokované, že jsme vlastně uzavřeni v sobě, nepouštíme k sobě nic, ale také nic dobrého nepouštíme ven, čili je to uzavřený energetický systém. To není samozřejmě úplně dobrá zpráva, ale když budete vědět, že se tohleto děje, tak s tím můžete krásně pracovat. Takže je to takový ten stav, kdy jsme úplně zaťatí a když si říkáme, musím to zvládnout, nebo nesmím se nechat nějakým způsobem oblbnout. Jo? Může to být cokoliv, co prostě nechceme k sobě pustit. Ale jak říkám, nepouštíme nic k sobě, ale ani taky ven. Takže co tady s tímhletím stavem udělat, já bych doporučila meditaci. Meditaci a rozpouštění té nahromaděné energie, která je nahromaděna uvnitř, a můžete rozpouštět různými způsoby. Samozřejmě ideálním způsobem je pohyb. Zkuste se fakt jako začít víc hýbat. Kdyby to byla jenom chůze, tak něco pro sebe uděláte a to napětí, které ve vás je, se rozpustí. Já mám takovou zkušenost, že když mám v sobě nějaký ten, dejme tomu i vztek, nebo nějaké napětí, nějakou negativní energii, tak je výhodný se pustit do úklidu, protože vám to jde rychleji od ruky a nějak to dokážete, nebo mně to aspoň tak funguje, že v to napětí rozpustím v tom kyblíku s tou vodou a prostě šuruju, co se dá. Takže doporučuju tohleto zkusit udělat. Já to teda nedělám dost často, takže je to v mém příbytku vidět, že neuklízím tak moc často, ale vyzkoušejte. Tak, takový humorný pokus o vtip. Jenom jsem vám chtěla ještě říct, že mám pro vás takový návrh, kdo byste mi napsali potom do komentářů pod to video něco, jak na vás ty týdenní karty působí, jestli si toho něco vezmete, jestli je to pro vás nějaká dobrá rada třeba, nebo zkrátka, jak s tím, jestli to pro vás má nějaký přínos. A já bych ke konci týdne, řekněme v pátek v poledne, vylosovala z těch odpovědí, nebo z těch komentářů, který mi tam napíšete, jednoho z vás, a tomu bych udělala nějaký krátký výklad na jednu jeho otázku, samozřejmě zdarma. Takže takový tip pro vás, pokud se chcete zúčastnit, budu moc ráda. Takže nezapomeňte, sebeovládání, není to tak nutné, můžeme to rozpouštět a můžeme s tím pracovat. Mějte moc krásný den a já se na vás zase budu těšit za týden. Mějte se hezky. Ahoj!